hobby horsing. Sport původem z Finska, o kterém se ale hlavně v poslední době začíná čím dál víc mluvit i tady u nás, v České republice. Prakticky jde o to, že lidé, a hlavně teda děti, soutěží v několika různých disciplínách během toho, co sedí na takovém dřevěném koni hobby horsovi. Zatímco jedna skupina lidí tenhle ten sport doslova miluje, tak druzí zase až tak ne. To je taková sranka. Já bych normálně tady to dělat moje dcera, tak já se za ní stydím. No a já jsem se rozhodl, že v tomhle videjku se společně tomuhle sportu podíváme malinko na zoubek a vydám se na jeden takový profesionální hobby horse training. Neváhal jsem a rovnou se pustil do hledání. Po chvilce jsem narazil na stránky holčiny, která se tomuhle sportu očividně dost věnuje, napsal jsem jí, souhlasila a domluvili jsme si trénink. Další problém ale bylo počasí. Rozhodl jsem se proto raději rezervovat tělocvičnu, pár jsem jich obvolal a dokonce jsem se dočkal i otázky, které jsem se bál asi nejvíc. Mě nebudu v tom budete dělat. Hobby horsing, říká vám to něco? Nakonec se mi to ale vše podařilo domluvit. Jenom bych rád podotknul, že momentálně mě čeká 200 kilometrová cesta přes půl republiky na můj oficiálně první hobby horse training. Tak doufám, že to aspoň bude stát za to. Do Plzně jsme nakonec v pohodě dojeli, přespali na hotelu a další den už hurá na trénink. Takže se mnou už je tady Maja, moje dnešní hobby horse trenérka. Ahoj. Čau. Máme si podat ruku nebo? Ahoj. Jak ses dostala k hobby horsu? Heleď, já jsem už od svých mladých let jezdila na koních a jelikož mě to fakt strašně bavilo, ale nemohla jsem mít pořád toho svého vlastního koně, tak jsem vlastně hledala jako něco, co by tomu připomínalo, bylo to podobné, mohla bych to trénovat doma. A potom vlastně, a ze začátku mi to taky přišlo extrémně trapný, jsem na YouTube našla video z finského šampionátu, což je vlastně světový šampionát tohohle sportu. A to mě tak nějak jako zaujalo a řekla jsem si, tak proč to nevyzkoušet? Tak jsem se k tomu tak nějak pomalu propracovala a jelikož jsem vlastně i byla jedna z prvních, kdo tohle to třeba na Instagramu jako představil, tak jsem získala i docela oblibu a fakt jsem se do toho jako ponořila. Ty jsi mi tady přinesla na ukázku dva hobby horse. Mají jména? Mají, no. Jak se jmenuje? Tak tenhle se jmenuje Corin. Corin. Jak se jmenuje ten druhý? Tenhle se jmenuje Siri. Toho jsem dostala ve spolupráci s jednou jako značkou, která tyhle koně vyrábí, ale úplně moc na něm nejezdím, protože tohle je takový můj jako hlavní kůň. Nebudem říkat jako reálnou cenu, ale je to víc než 10 000. To můžem říct. Ano. Dobře, OK. Takže jako opatrně, když ho držíš v ruce. Tak to nechci ani. Tohle je můj oficiálně první hobby horse. Tenhle ten má vlastně mnou vyráběnou čabraku, to je to, co se jim dává na uši, potom uzdečku i s udidlem, to je ze 3D tiskárny a to má jako ten kuň vyloženě vážně v hubě a jako otěže, poprsák, je to fakt jako propracovaný. Hele, pojďme se přesunout k té praktické části a jdu si poprvé v životě vyzkoušet hobby horsing. Máme tady teda připravený takovejhle jeden skok, kde se to dá sehnat? No, tohle se nedá sehnat. To pokud chcete, tak si to musíte vyrobit nebo si to nechat udělat na míru od truhláře, což je vlastně případ těchto skoků. Kdy tyhle ty lišty, co tady můžete vidět, jsou vlastně z reálného parkouru na reálných koních, proto jsou i takhle vysoký teda. Já bych začala tak, že ti ukážu, jak se ten kuň správně drží, aby. To je základní, jo. Jak na to mám sedět? Takže nenasedává se na to nějak special, prostě si to dáš takhle mezi nohy a vždycky jednou rukou musíš držet tu tyč. Většinou se to dělá tak, že tou rukou, kterou držíš tyč, si chytneš i jednu část těch otěží. A tohle tě je třeba ve chvíli, kdy chceš jako zatáčet, tak vlastně toho koně lehce otočíš, přistavíš ho dovnitř a potom uděláš ten oblouk. A proč? Ne, jakože je podmínka, že když chci zatočit, tak jako musím otočit i hlavu toho koně? Třeba v drezurních soutěžích je to podmínka, protože přesně tohle je to, co se tam hodnotí. OK, takže teď jsem jako v pohodě nasedlej na svým hobby horsovi, můžu jako začít. Jo. Musím vydávat zvuky jako kůň? Ne, ne. Vlastně všechny tyhle ty jako pohyby na hobby horse spadají pod tři základní chody koně. A to je krok, klus a cval. Krok je vlastně normální, jako když jde člověk, jo? No, super. Dobrý. Nevím, jestli jsem ho jako neotočil moc,
Ale podle mě to je dobrý, dobře, tohle máme. Co tak, je tam dál? Pak je klus, to je jako normální běh u člověka. To jo? Tak jako hopsáš prostě. Jo, jo, prostě to je normální běh. S tím zase zatočím, že jo, jasný. Přesně tak. No, jakože, kdyby mi někdo řekl, že to nebudu ve videu v životě dělat, tak bych tomu asi nevěřil. Klus máme, co je ta poslední věc? To je cval. Já vám to ukážu. A vlastně cval můžete dělat na obě dvě nohy. Prostě jak kdybych kulhal, ne? Nebo něco takového. A pak je ještě třeba piafa a pasáž. To jsou takový nejsložitější cviky. Tohle je pasáž. A tohle je piafa. Dobře, myslím si, že tohle by asi pro ukázku stačilo. Jdeme se pustit na ten skok. Kolik jsi nejvíc skočila? Máš nějakou představu? Můj rekord je myslím 125 cm. Hele, myslím si, že můžeme začít s tímhle. To je podle mě taková výška, kterou teoreticky bych možná mohl skočit i já. Možná. Já ti věřím, že jo. A takže na tom začneme. A potom ty vyšší skoky přenechám tobě a ukážeš nám, jak to vlastně jako vypadá. Hele, klidně začni jako první, já nemám tušení, co mám dělat. Hele, je to jednoduchý. Vlastně nacváláš. No. A v tom cvalu jedeš a přeskočíš to. Jo, jakože vypadá to jednoduše, ale... No, důležitý je pořád cválat. Jo, nesmíš jakoby běžet normálně, musíš běžet tím cvalem. Chápu. Jakože já mám fakt strach, že se na tom rozbiju, protože... No, počkej, jako tak bez koně, tu menší. Jako bez koně to skočím, asi jo, protože bez koně jako v pohodě, ale já si fakt se bojím toho, že ten kůň mi tam prostě bude překážet přitom, víš, nebo třeba ho jako zahodím za letu nebo něco takového. Jo, pojď. Let's go! Můj první skok na Hobby Horse-ovi. Bylo to dobrý? Jakože jo, v rámci možností. Asi tam byly jako nějaké chybky. Ale trochu zamakáš a budeš mít pěkný styl, jo, můžeš na závody rovnou. Pojďme tam dát tu vyšší. Já už vím, co a jak. Hele, držím koně, jsem na sedlej, chytím tady uzdu. Základ je se rozcválat, to je jasný, že jo? Takže cváláš. Pomoc. Ale ty pěkně ti tam vyhodil nad tím jako skokem. No, jakože slyšel, ne, jak si tam jako zakřičel, to je frajer. Kamo, na to, že to je prostě jeden z mých prvních hobby horse skoků, tak si myslím, že to je docela úspěch. Pojďme to zvednout výš a to už prostě nechám na tobě. Takže jo, nějakou ukázku teda máme za sebou, já ti děkuju za můj oficiální první hobby horse training. Měl bych ještě jednu poslední otázku. Asi jako všichni tak nějak víme, že je plno lidí, co si z tohohle sportu dělají srandu, hejtí ho. Já jako do určitý míry chápu proč, přece jenom skáčeš na koni, co je prostě na dřevěný tyči. Proč si ty myslíš, že je tolik lidí, co hejtí tenhle sport? Hele, já si myslím, že je to docela jednoduchý, protože je to jako plyšák, je to hezký, je to koník, tak to hodně přitahuje i takový ty děti třeba okolo 8-10 let. A ty z toho většinou potom udělají trošku bizár tím, že natáčí, jak běží po louce, jak jim kuň vyhazuje a do toho řechtají a staví se na zadní. Pak se nedivím, že když někdo na takový video narazí, tak si řekne, ježišmarja, co to je? Ale ve chvíli, kdy to člověk dělá fakt jako seriózně, fakt se tomu věnuje, soutěží, snaží se prostě být co nejlepší, tak je to hodně náročný sport, samozřejmě na fyzickou kondici, na to prostě přeskočit takhle vysoký překážky, nebo prostě na ten běh vydržet, dělat 5minutovou úlohu z drezury. A je to náročný. U takovýchhle lidí, kteří to vážně myslí jako seriózně, je trošku škoda, když získávají ten hejt za něco, co vlastně je jejich oficiální sport, stejně tak jako když někdo dělá plavání. No. Takže jo, tohle bude teda konec tohohle hobby horse videa. Musím říct, že jsem z toho dost příjemně překvapený. Ve finále to dopadlo líp, než jsem čekal. Naučil jsem se zase nějaký nový sport, který bych se pravděpodobně jinak nikdy v životě nenaučil. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když dolů nahodíte like. Napište mi do komentáře, co na tenhle sport říkáte. A já se na vás budu těšit zase příště, takže zatím. Čau. Dobře, hele, já si myslím, že to stačí. To je perfektní kámo. Děkuju.